Ahoj všichni, vítejme výstava Vlastní Kingward a ukážu vám moje obrázky, takže první je Springtrap z hry Five Nights at Freddy's, potom akt, potom dirigent, saxofon, balón, pořenský znak, lampu, velblouda, vězněna ze hry Kingdom Rush, potom takový dva portréty, takovýho Číňana, potom samuraje, lišku, hravna se sýrem, potom halloweenského zombíka s lampou, potom orla dalšího a takovou zimu, Kukyho, Karla IV. A takovou babku a takovýho pána s miláškem. A potom mám kočku rozárku paní Masérky Lenky z Balného, potom mám vlčímáky, další vlčímáky, motýla, Angry Birds, potom další plameňáky, duhový hory v Číně, potom nějaký podzimní listy, podzimní les, potom takovou zimu, Matterhorn a taky takovou zimu s hajdou, potom maják, housle a harfu a potom ještě slunečníci, modrý měsíc, pramena Richarda, potom zámek z obou stran s kavárnou a židlema, potom Valzenský dům záboj, Wales Green, takovou kovárnu u zámku Kingward, pavího pavouka, orla, potom narratora ze hry Magica, potom draka ze hry Tap Quiz, ještě potom jednoho orla, houbička ze hry Chicks and Fidget, potom plameňáka a Pavla. A tady ještě Foxy. Počkejte, dávejte odběry, lajky a čau.